Dneska se opět podíváme na Arnold Wrestle Simulator A.K.A. Simulator Páky No a v Simulatoru Páky byl velký sobotní update No a ještě větší update by nás měl čekat příští týden Každopádně v tady tom updateu přidali nový lucky bloky Který se zatím vizuálně neotevírají, Ale už jsou ve hře a můžete najít Pak přidali nový pet levely A přidali nový questy plus fixnuli nějaký buggy. No a já jsem teď zrovna jeden lucky blok otevřel bo už jste to neviděli, chtěl jsem si to schovat na videjko, ale nebojte, i v dnešním videjku vám určitě ukážu jak vypadá ten Lucky Block, kde ho můžete najít no a samozřejmě co dalšího z něj můžete dostat protože já z něj dostal 5 spinů tady do toho kola štěstí, no a co jsem tak četl na foru tak tady ty Lucky bloky jsou teď brutálně, brutálně OP, vždycky se vám napíše do chatu, že Lucky blok se spawnu někde random ve světě, no a vy pro klikáte prostě ty různé světy pokud máte teleport, pokud ne, tak je proběhnete, no a vždycky u toho lucky bloku máte napsáno co potřebujete udělat, abyste ho zničili, většinou potřebujete získat nějakou sílu, je to jedno jestli grip biceps, nebo cokoliv, takže si dáte pety na farmení a prostě farmíte, jako další tak přidali tady ty questy, takže tady vlastně jenom za to, že budete online, tak můžete získat každých 25 minut 3 silver klíče a tři silvercraytky, no ale pozor, to není všechno. Ještě můžete získat. OP quest, no a v tom OP questu tak získáte jeden diamondový klíč a jednu krejtku, stačí vyhrát 60 betlů a být online 60 minut, no a můžete ty questy pořád opakovat dokola, takže když budete avkovat, budete farmit viny, dáte si třeba tady prostě autofight na mamuta, tak dostanete ještě každou hodinu zdarma jeden diamond klíč plus k tomu dostanete i diamond bednu, je to OP hlavně pro začáteční hráče, protože vemte si, že budete farmit třeba první svět prostě tělocvičnu a budete tady farmit třeba čempiona nebo budete farmit nějakýho jinýho bose, no a každých 60 minut dostanete diamond klíč a teď si vemte, že když jste byli na začátku, tak jste otvírali třeba nějaký silver klíče nebo nějaký raskrejtky a podobně, no ale teď můžete zadarmo získat tady jeden diamond klíč a jednu krejtku, takže pro začátečníky fakt za mě super, co taky upravili, tak je tady ten bestiář, kde si můžete takhle kliknout, co jste sejmuli za bose a kolikrát. Plus teda v dalších updatech bychom se měli dočkat nějakých questů tady v tom bestiáři, že budete třeba muset ve Space Gymu porazit 100 bosů nebo 200 bosů a budete si to moc nějak upgradeovat. Říkali tam, že už to teď můžeme farmit, takže pravděpodobně, když si nafarmíte od každého bose něco, tak budete pak moc rovnou si vybrat nějaký ty odměny. No a jako poslední, co přidali, tak je velká změna a to je to, že když kliknete do petu, tak tady máte nově petí odměny nebo pamlsky, no a ty pamlsky můžete dávat svým petům a zvýšit jim tak damage, a vlastně každý pamlsek tak vám přidává jiný PXP, což je pet XP no a když uděláte dostatečný pet XP, tak dostane pet nový level, já mám třeba tady Goliat Zeuse na levelu 1 potřebu 105 XPček, abych ho dostal na level 2, mám tady jeden jeden snack, jeden green apple, takže dám consume a teď by to snad měl teda sníst ten Zeus, nebo který pet to jako sní? Jestli to sní jako všichni peti, který mám ekvipnutý? Ty jo, vypadá to, že jo, takže teď jsem Zeus a neměl ekvipnutýho. Takže Zeus to nesnět, ale všichni ostatní pěti podle mě to snědli, když se podívám na pterodaktyla, tak tady mám, že potřebuji ještě 111 XP, tady mám už malou čárku a když se podívám na nějakého jiného pterodaktyla, kterýho jsem neměl ekvipnutýho, tak u tady toho pterodaktyla potřebuji 112 a ten, který to dostal, tak to byl jenom normální pterodaktyl, takže každý dostal jako jedno XP, jestli to chápu správně. Podle mě každý z těch ekvipnutých petů dostal jedno XP a některý dvě. Takže asi se to vyplatí dělat tak, že si equipnete toho peta, který ho chcete expit. A hodíte mu teda ten snek. Ty sneky dostáváte buď právě z těch lucky bloků, nebo když porážíte bose, tak je tam šance na to, aby vám padly ty sneky. Takže já zkusím párkrát teďko nějakého bose porazit na farmy ty sneky a doufejme, že se nám během toho spaune i nějaký ten lucky blok. Tak jdeme na to. Tak máme někde lucky blok, teď už jenom ten lucky blok najít a pak už jenom poposilovat tu sílu a měli bychom ho otevřít. Takže Lucky Block tady ve Voidu není, zkusíme se podívat do Dyna, v dinu taky není, v bunkru, v bunkru, v bunkru je nice. Máme ho tady, potřebujeme 42,2 kVA, aby jsme ho zničili, takže si dáme tým na farmení, vezmeme si velkou činku tady a jdem ho zničit. A ještě si tady ekvipneme jednoho Neonixe. Docela to trvá, než ho zničíte. Potřebujete tady 38,1 QA, ale většinou to stihnete do těch 5 minut. Takže já jdu teď rychle ničit. No a až ho zničíme, tak uvidíme, co nám padne. Koukal jsem na ty odměny, které by z toho mohly padnout. No a můžou nám právě padnout tady ty odměny, tady ty sneky, pak nám můžou padnout tady ty Wheel of Fortune, prostě tady ty kola štěstí. No a pak by tam taky měla být šance na jednoho Secret Peta, který by měl mít možnost tady toho Lucky Bloku padnout a měl by být údajně mega mega Sony, ale myslím si, že ta šance na něj bude hodně malá, plus teda vám ještě můžou padnout snad viny a ještě vám můžou padnout nějaký ty exkluziv tikety, který uh, máte na takový ty blueprinty tady a nebo dřív na ně byl ten shop. Jsem zvědavý, kolik bude padat těch Wheel of Spins, protože pre je to mega OP a jsem si tak trošičku jistý, že půjde teď koncena na Steampunk Bose a bez Friend sedmičky dolů, jestli těch Wheel of Spin tady těch kol štěstí padá fakt hodně, tak uh, jich samozřejmě pak těch petů bude padat čím dál tím víc, no a teď už posledních pět zvednutí činky. A bude mít Lucky Block otevřený už jenom poslední 3, 2, 1 a co nám padne? Padlo nám plus 3% ke všem statům, tyjo tak to je taky hodně dobrý Plus 3% ke všem statům ještě tam může padnout, extrémně dobrý, tak to se mi hodně líbí Jinak ničil jsem tady teda bose a padnulo mi jedno tady to jablíčko Tak zkusím tu teorii, kterou jsem měl a to je to, že si ekvipnuje jenom zeuse Dám si to jablíčko a dám si konzum a měl by teda ten Zeus dostat 10 XP, funguje to přesně tak. Takže teď, když bych mu dal ještě 10 tady těch jablíček, nebo kdybych mu dal třeba dvě mushroom, nebo jednu tady tu kost, tak bychom měli dostat level up právě na tady tom petovi a měl by teda dávat pak větší damage. Ještě jsem taky četl, že předělali index a měl by být teď nějaký přehodnější a měl by líp vypadat, tak se na to schválně jdeme podívat. A jo, jo, tak to vypadá hodně dobře Za tady to velký palec nahoru Protože se můžete podívat, z kterého vajíčka Vám jaký peti chybí Tady je ze Season 3, co mi chybí za pety Tady je, co mi chybí ze školy třeba Ze školy mám teda úplně všechny pety Co mi chybí ze Space Gymu A máte tady vlastně, který pety pak můžete farmit Abyste splnili ten index a dostali pet equip navíc Tak to se mi hodně líbí To je velký palec nahoru za mě Tady vidíte, že mám úplně všechny pety, které jdou snad získat uh, ze všech vajíček, který teď můžeme otevírat. A pak tady ještě ve Voidu teda nemám. Z prvního vajíčka, pak z uh, tady toho vajíčka, tady už mám všechny a tady mi taky chybí ještě dvě. A pak jsou tady eventy. No jasně. Tady je, že jo, co můžeme získat z eventu? Tady je z Atlantis, jak jsem to prošvihnul a z řeckého eventu to mě stálo nejvíc petů. A ještě tady něco dole, ale tam se nedá dostat, takže to si myslím, že budu muset opravit. Snad to není bug jenom u mě, ale tam zatím nemůžu kliknout. A ještě jsem tam teda neviděl toho secret peta z toho lucky bloku. No a jako další, taky vývojáři Wrestle už líknuli nějaký novinky, které by měly být pravděpodobně v následujících updatech. A to je třeba létání na koštěti, předělání tady ty uh, ligy, no a taky bychom se měli dočkat Možná už brzy té trading plazy nebo nové lokace, protože tady tu fotku hodili právě na Discord a vůbec nevím, co od toho mám čekat. Každopádně v příštím updateu určitě čekám, že by měl být snad už ten Halloweenský event, který teda už by měl být příští týden, ale spekuluje se, že by ho mohli odložit. No a jako poslední taky čekám, že bude animace otevírání těch laky bloků, ale to je jenom taková malá změna. Samozřejmě jste taky určitě čekali, že bude nějaký kód na to, že dostanete třeba zase double viny, nebo něco takového. Zatím žádný kód není, ale podle toho, co uh, píšou na svůj oficiální Discord uh, Armrestl vývojáři, tak bychom se měli dočkat dvou nových kódů. Jeden kód je, až bude mít hra 1 milion like lajků. Chybí posledních 80 tisíc, takže pokud jste na Robloxu nedali Armrestlu like, tak ho tam dejte. A další kód by měl být, až bude mít příspěvek o novém updateu 5000 reakcí na Discordu. Je jich tam teď aktuálně, když natáčím tady to videjko 3000. 500, takže si myslím, že každou chvilku ty kódy budu mít a že budu mít, tak samozřejmě vám klasicky natočím uh, nějaký ten shortík nebo vám to ukážu ve videjku, tak si nezapojte zkontrolovat odběr, zkontrolovat zvonec, ať nic neprošvihnete, všechny potřebné informace máte dole v popisku, tak se tam nezapojte podívat, budu rád za každý palec nahoru, zkontrolujte si taky, že máte follow na Instagramu Varmy LP, kam sdílím streamy, sdílím videjka, no a nezapojte se mrknout do popisku na náš merch, moc jim podpoříte, když si ho koupíte, prokliknout heurejku, tím mě tak taky moc podpoříte, to je zdarma, když budete cokoliv hledat na internetu, používejte ten odkaz v popisku a stejně tak, když budete kupovat cokoliv na Alze, jak v Čechách, tak na Slovensku, tak odkaz v popisku. Děkuju moc všem, mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Čau, čau!